Mariánská pouť v Křešicích u Litoměřic začíná průvodem u kostela svatého Matouše a po necelých 500 metrech končí v kostele Navštívení Panny Marie. Nemalou zásluhu na současné množství poutníků má i místní farář Jaroslav Stříž. Mariánskou pouť tak navštěvují lidé i z poměrně vzdálených míst. A odkud tedy někteří dorazili? Od Topolčian pravidelně chodíme každý rok. No, my jsme začali roku 2008, odtedy chodíme pravidelně. Byly také roky, že jsme chodívali aj máji, aj oktobri. Poznáme otca Jaroslava, to náš přátel, který chodí rád na Slovensko. Máme ho rádi a preto chodíme za ním. Tu lásku, kterou má on k nám, tak mu splácame tým, že prídeme. Křešická mariánská pouť se vztahuje k události, která započala v roce 1679, kdy řeznický učeň Jiří Kocher zakoupil kopii obrazu Panny Marie Pasovské. Když o 18 let později, v roce 1697, těžce onemocněl, vroucně se před tímto obrazem modlil a jeho modlitby byly vyslyšeny. Uzdravil se. Protože obraz mu pomohl v těžkých životních chvílích, rozhodl se, že ho pověsí na veřejném místě, aby mohl pomáhat i druhým lidem. Umístil ho proto na Olši u Studánky v Křešicích. Na tomto posvátném místě, kde podle pověsti došlo ke spojení stromu a vody, se začaly dít zázraky. Lidé se zde modlili, cítili přítomnost Panny Marie a voda ze Studánky uzdravovala nemocné. Do Křešic dorazila zvláštní církevní komise, která pak potvrdila 18 zázračných uzdravení z Křešic, Záhořan, Třeboutic a Poleb. V roku 1703 byla Studánka s léčivou vodou vyzděna a o 5 let později dal druhý litoměřický biskup Jaroslav ze Šternberka postavit u této Studánky mariánskou kapli. Stavbu dostal na starosti litoměřický barokní architekt Ottavio Brogio. Později biskup Vratislav z Mitrovic rozšířil kapli na kostel Navštívení Panny Marie. Já jsem tady 40 let nebyla, teď jsem se sem vrátila, ale co jsem se vrátila 15 let zpátky, tak pokud jsem tady a pokud mi to čas a zdraví dovolí, tak se zúčastním a vždycky obvolám i známí, že to je, tak se přijdem podívat. No, každý rok chodím a je to pro mě taková událost, velká událost, protože chodím i na Velehrad a jako vážím si toho, že tohle to vůbec existuje. Protože jsem tady se narodila, byla jsem tady křtěná, chodila jsem tady na náboženství, tady byl dřív oltář, chodili jsme tady na Boží tělo a měli i ve škole, ještě mám obrázek od pana faráře z náboženství, měli jsme takového hodního ze Slovenska, vždycky balík zabijačky a vždycky se s náma podělil, je to taková krásná vzpomínka, no, že dneska si toho lidi neváží. Ukončení poutní mše svaté a následném setkání poutníků je pro příchozí připraveno večeřadlo. Večeřadlo je specifický, vlastně takový relativně novodobý druh pobožnosti, která se snaží připomenout tradici poslední večeře Páně. Podstatou toho večeřadla je především modlitba růžence. To je modlitba, která je rozjímavá a v podstatě probouzí duchovní vědomí. Tato pobožnost se vytvořila po roce 1972 prostřednictvím Dona Gobiho z Mariánského kněžského hnutí v Itálii a v průběhu 70. let 20. století se dále šířila i mezi laické věřící.
Je to vlastně modlitební forma společenství, která nemusí být nutně svázána s žádnou poutní tradicí, ale právě na poutním místě Křešicích prostřednictvím pátera Stříže se stala vlastně takovou velmi oblíbenou a dneska už nedílnou součástí toho poutního života. Přijel jsem z Polska, z města Mělec, které je asi 100 kilometrů od Krakova. Jsem tady proto, že jsem se od svých přátel dozvěděl, že se tu koná veliký katolický svátek, velmi významný pro místní katolíky. Já jsem katolík a proto není možné, abych tu nebyl. Myslím, že je to úžasné. Opravdu úžasné. Hlavně, jak lidé tady stále udržují tradice. Ty totiž dávají našemu životu smysl. Potřebujeme tradice, jako je právě tato. Protože tradice nás lidi udržují naživu a dávají našemu životu pravost a také možnost pocítit ducha minulé doby. No, obdivovali jsme, jak se ten kostel dal dokupy, protože víme, v jakém stavu byl předtím. A dost mě dojalo, že je tady tolik lidí z takových dálek, z Ukrajiny a ze Slovenska. To je neuvěřitelné. Z místních tady moc není, jsou tady hodně a i se podíleli na obnově po povodni 2002. Z Německa, z Holandska a cizí lidi a hlavně pan farář Jaroušek a ty tady pracují sobotu v neděli s Evičkou a víc se o to zasloužili cizí lidi než křešický. Je to ostuda, ale je to tak.